like a Hellcat. Diváci, máme tu další díl z Granny Moru, tento mod se volá Granny Bowdy zbraně, je to novější verzia. Praktice Easy, Normal, Hard, Extreme, je tu Power Nest, Hraníčka, Nička i Knižka, alias NG. Nemám kanál Tom Kizak, playlist, má tam přes 92 a více, tak se koukíme kanál Tom Kizak. Vykačí vám život a dáme si play, diváci, na svým cílem je tady trochu preskombat, hodnotit textu, je to pro mě, já se nezajím utest, ani hrát itemy, je tak pro mě. Dáme si dělat si play, jak jsem říkal, je to novější verzia, dáme si muzik, OK. Jaké další módy, jsou Granny Bowdy zbrany, tam se to nazvat diváci. OK, máme tu první kolo, OK, hnedka ze startu a jdem na to. OK, diváci, moje pocity z prvního, jsem mě prostředí, tady to baračíku je krásný, nádherný, nábytek je hnusný obraz, je hnusný, to okno je pěkný. OK, diváci, ten strop je docela pěkný, se mi líbí, ta zeď je pěkná, ta podla je hnusná, OK. Tak diváci, jdem na to, postel je fakt hnusná, kámo, tvůrci vývojáci si mě dali ani práci, ani žále, že je to hnusný, klasický mod, se můžem bavit se, OK. Některé mody jsou propojené, některé mody jsou víceméně stejné. Obraz je pěkný, ale ten rám se mi líbí, OK, to obraz ne, ten rám se mi líbí, OK. Jen diváci, dále vaší části, vaší lokace, a to je naše uvědomá místnost kupelka. Kupelka vypadá krásně, nádherně, taková krásná bílo, zeleno, OK. Krásná tapeta, co se mi líbí, to je krásné umývadlo, které je červené, OK, Green má své dny, Memela Menzes, krám je to pro mě, to je Karkič, v záchodě se nachází Karkič. OK, diváci, to je práce z Minecraftu, všechno znáte. Tady je co za věc, OK, nějaký držák, který odkryve, OK. Tak diváci, jdem dál na vaši lokaci, vaši části. To máme zrcadlo, které je fakt krásně nádherně, to okno, kámo, se mi líbí, to topovka, OK, youtuber. YouTuber, like, samozřejmě, jasnačka, chápem, je to rusák, je to rusky napsané, OK. Tak diváci, jdem dál do další části, vaši lokace, a to je naše obyčejná místnost, půjčka, OK. OK, diváci, půjdu, vypadá krásně, nádherně, červeně, a tady je černá textura, která se mi extrémně nelíbí, OK. Nebo líbí, jo, diváci, líbí se mi, to je, co mě Pavel Ernest. Tady textura se mi líbí, to přímo zapadlo do tady té žluté textury, OK. Tady je ta propadlina, to byste asi neviděli, když to je samozřejmě stejná, OK, textura. To jsou žluté plenky, které se mi líbí, ten ostín, ten barvy na stropě, se mi taky líbí, OK. Červená barva se mi docela líbí, ten panák je docela hnusný, jdem dále diváci vaší části, nechci tam bordel nebo zapupřený grany. OK, diváci, jdem dále vaší části a tady je knížka alias Engine, jde to preskoumat. OK, diváci, je to knížka, je to novější mod nebo starší mod? Je to starší mod, takže diváci, jdem dále. OK, diváci, to je krásná místnost, taková moderní místnost, ten obraz se mi docela líbí, taková moderní místnost, stoleček, se tomu přímo nehodí, ale jo, dá se tomu, OK. Ta postava je pěkná, ten odstín té barvy se mi nelíbí, ta šera je hnusná. Já si jdem dál, ta krabice je pěkná, to je ten školník, zbavili se pamětám, nice. To je krásná místnost, to je školníková místnost, nice. Nevím, reálně tu spí Granny, ale já říkám, že ty tapety jsou že školník, OK. Tak diváci, jdem další preskoumání další lokace, další části a zase ten sepiak. Zase ten sepiak, diváci, musíme se zastavit. OK, diváci, musíme se zastavit, bohužel se nemám nic dělat, bohužel. Tak diváci, musíme se pochopit správně, já hrám nějaké ty módy. To je nesi hrám SpongeBob, Iron Man nebo prostě Elsa. Chci, aby ty módy byly pěkné, skvělé, aby ty tapety byly samozřejmě dokonalé, protože když máte nějaký ten mod, se volá SpongeBob a uvidíte, že tam je třeba GTA Online v SpongeBob modě, říkáte si, WTF kámo, toto nedává vlastně ani smysl, že tvůrci vyvazí, vytvoří nějaký mod, se volá SpongeBob, oni toho samozřejmě napíšou, že ten mod se volá SpongeBob a přitom to mod není, přitom ten mod je GTA Online, to asi nedává smysl. Takže diváci, jeden z dále, je to tragická situace, já to prostě nemám rád, když natačím nějaký mod, to je víceméně jenom, jestli natačím Baldis, nebo třeba Skari, nebo to je více mě úplně jedno, a co ten mod, který přímo vyzazuje to názvu, kámo, když máte název, tak co aby to přímo po tom názvu vypadalo prostě, když točíte Granny, a já SpongeBob tu, co aby tomu SpongeBob ne, žádný GTA Online. Takže diváci, jdem dále, tady ten obrázek známe, více mě známe, tady je samozřejmě ananas, to známe, je to stará textura, ok, ty mody jsou prepojené, tady je samozřejmě, tady, ok, medve tady, je to klasická místnost Granny. Tak diváci, jdem dále do další části, další lokace a to je naše objevená místnost Hranička Anička. Toto se mi extrémně nelíbí, toto je hnusná část, já vím, že to říkám už hodněkrát. OK, žluté dveře se mi líbí, zase ten sepiak, ta chobotice, kámo. Diváci, jdem dále, toto jsou žluté plenky a krásný barel, takový hnědý, OK.
Čau Braničko, Aničko, já tě vítám ve videu, ok, jdem dále diváci, to je všechno původní, já to nemám rád, že je všechno původní, ten obraz se mi líbí, je černý, to se mi líbí, není tam, já jsem můžeme NG, ok. Ty vás já vkupčíte Granny, ale já z Baudy za ten nusný modě v pozadkám, ten SpongeBob, co tu dělá to modě, to má být Baudy z Brany, Granny mod, a ne ani SpongeBob, kámo, WTF. Co tu dělá ta Granny, co tu reálně dělá Granny, pod garáží, ok. Je to krásná garáž, WTF, kámo, ten nádherná garáž, to ten moc jsem natáčel, ten to moc jsem natáčel, ok, nepřímo tenhle, trochu jináčí horovku, ok. Je to nádherný mod, kámo, ten fakt krásný mod, ty bedny, modré se mi líbí, ty černé se mi taky líbí, to nádherný mod, kámo, ok. Je to krásný ten mod, ne, Granny, ne, jako se to teraz, uteč, kámo, nice. Toto je místo z Minecraftu, diváci, ok. Toto je místo z Minecraftu, reálně, toto je ten, prostě dirt, ok, jakože hlína, po anglicky to je dirt, po česky to je hlína. A Granny tu zase stoukuje, kámo, Granny tu zase je. Já se musím dostat do další části a to je oblíbená místnost, to je garáž. Granny, konečně jde pryč a je to krásná místnost, to jsem tě nechat na potom, ale bohužel mám tu special klíč. Ok, diváci, special klíč nechá na potom, pokud mě Granny zabije, tak si může zabugovat. Ok, diváci, Granny, co tu fuk robíš? WTF kámo, co se stalo, WTF kámo, jaký bug, kámo, jaký bug se stalo, what, kámo, to nechápu, co to je za bug, kámo, co to je za bug, ok, diváci, trochu jináčí cesta, ok, kámo, co to bylo za bug, kámo, jdem dál naši lokace a to je objevená místnost, WTF, co to je ten stolek, kámo, se probugnul, v mojí místnosti jsem do garáže, ok, diváci, to je Granny a tady je samozřejmě krásná místnost, která je červená, ok. Ok, to auto je hnusné, ta textura v tom autě je pěkná, kámo, ty potaj jsou krásně. Jdem dělat si dále, toto je samozřejmě sauna, já jsem velký hluk, ok, sauna je pěkná, červená, to se mi líbí, to má být. Takový krásný mod to má být, přímo to vyhazuje tento mod. Ok, dělat si vkusit jak Granny, ale já z Baudy, nevím, kde je Granny, to mě jako nezajímá, to toho čekne bugnul, ok. Tady je samozřejmě SpongeBob, to je ta trepka, kámo, ta děvka tu dala tu trepku, ok. Dneska diváci bude úprava videjka, to se uvidí, jak ta úprava bude rozsáhla. OK, Granny mě zabila, nice, mrtví diváci, skvělý, a ten stůl chcete bugnul přímo z mého pokoje do garáže, to nedá absolutně ani smysl, OK. Máme tu nějaké mody, máme tu tento mod, ten se jmenuje Baudis, ale Baudis to rozhodně není, je tu ten SpongeBob, jaký ten houbák a nevím, co se tam dělá, OK. Jsou tu nějaké původní věci, co jsou staré Granny. Je to krásný mod, ale s tím rozdílem, že je to user, že ty mody jsou prepojené, jde do naší lokace a to je kupelka nebo respektive kuchyň, ok. Kuchyň je krásná, červenou modrá, to se mi líbí, bílo modrá, ok. Já mi dejš special klíč a půjdem potom do kde ten pavuk Ernest. Je to krásná místnost, potají se mi docela líbí tady u toho TV stolku, ok. TV stolek je růžový, to se mi líbí, ok. To chce slovo ten gauž je hnusina, podle je hnusina a tady je Granny. Granny mě zabila už po druhé, jak se nemýlím, je tak diváci, máme tu třetí kolo, ok. Granny dneska trochu rychlá, Granny nás zabije, možná do pětinu, to se uvidí, to se asi stane. Další mody z Granny Baudis. Ok, teď já si jdem dále, já to zkusím obejít, Granny za přijde, ok, nebo mě zabije, ale co by mě zabila. Toto je samozřejmě jídelná, která je pěkná, tady je obyvák a tady je, je to krásný soleček i krásná modrá textura, ok. Tak diváci, jdem dále do poslední části, nebo před poslední části, to se uvidí, půjdeme do, samozřejmě v dovenku, ok, venek, zahrada. Ok, diváci, to krásná nádherná textura, krásná textura vytvořená z vývojářema, ok, a tvůrcema tyto hry, kámo. Je to nádherný mod, konečně nějaká nová textura, konečně má textura v Granny modech, kámo, ok. Nevím, co je přímě tohle za člověka, ok. Teď je ta věc, máme samozřejmě z Baudise. Toto je samozřejmě YouTube, všechno známe, je to krásný ani mod. Jílotina se mi líbí, studna je pěkná, ta bojička je pěkná, ty schody, ta textura, to baráčku se mi líbí, ok. Ta černá textura, nevím, se mi líbí, určitě asi ne, ale jo, to jsem přímo zapadá, ok. Takže diváci, jdem dále další část, další lokace a to je tunelík, ok, tunelíku mám samozřejmě, special klíč. Ok, diváci, toto je Granny, ale já z Baudis, ok, počítá příklady, to můžeme někdy jindy, počkámo, nice. Toto je místnost Minecraftu, ok, dirt, po anglicky se řekne, po česky se řekne, samozřejmě hlína, ok. To máme dělat si special klíč, ale to zkusím vzít, doufám, že mi to nebugne do další textury, nebo ten stolek, jak se bugnul, kámo, what the fuck, kámo. Co dělá ten stolek, kámo, reálně ten stolek se bugnul, what the fuck, kámo. Ok, diváci, ten stolek je bugnutý, kámo, ta hra je bugla.
Ok, diváci, musíme jít dále k další lokace, další části, to bude poslední část dnešního dílu, našeho videjka, to je Special Glitch alias Pavok RL, doufám, že se mi nahrá mikrofon, pokud ne, tak to budu fakt líto, fakt mi to bude mrzet. Já si jdem dále, tady je ten houbal, to je mi kvůli ničemu, kámo, dneska bude oprava videjka. Tady je samozřejmě Weapon Kit, musím najít Weapon Kit a já samozřejmě tady mi nechci sbírat ani UT, na to musím preskoumat. Ono ti textury je tak podobně, ne, doufám, že bude otvoreno, tady ty místnosti, pokud ne, tak to ničemu nevadí, ok, tak to obejdu. Na diváci je to zatvorené, Grena to zatvorila, ok. Jde diváci dále, pozadí kam, ok, ale to mám, že vám to vadit nebude. Pokud jo, tak to je rád, můžete vypnout toto videjko a nemusíte koukat na mě, ok. Diváci jdem dále, nevím, kde je Grena, asi garáž, jsem tam udělal velký hluk, toto je samozřejmě ten Baudis, ok. Takže diváci jdem dále do poslední části a to je Special Glitch, kde ten pavouk Ernest, ok, hnusný pavouk, který vás zabije na jednu ránu one shot. Takže diváci, jdem na to, jdem do poslední části a to je Pavok Ernest, je to tak diváci, je to tak. Takže Pavok Ernestu, já tě zdravím do videa, to znamená, že toto je původní místnost Granny. Jo diváci, to znamená, že už to ukončím, počkám, fukám, jest Pavok zabije a můžeme to ukončit. Takže diváci, koukali a zatím čau.